Tak my jsme obrovsky spokojeni, cítil jsem velký odhodlání od kluku porazit vlastně první tým tabulky, byla to taková naše výzva, taková motivace prostě mít cenej skalp Vyškova a vlastně nějakým způsobem třema bodama si pomoct na šestý místo, aby jsme nějakým způsobem zase odřízli ty soupeře, co jsou pod nama. A jsme jako nesmírně šťastní a spokojení, protože kluci skvěle pracovali do defenzivy, dovolili soupeři minimum šanci, byli jsme skvěle organizovaní, vynikající nasazení a ten zápas byl fakt jako o jednom gólu, což se nakonec potvrdilo, kdy po krásné akci prostě jsme ten zápas rozhodli, takže z toho pohledu nesmírně cenný vítězství a musím kluky pochválit, prostě, že tam nechali všechno na tom hřišti. Tak děkuji. Měli jste to připravené tyto akce, protože tam byly možná ještě dvě podobné, jako při tom gólu, mimo to, takže bylo to takový styl váš. Řekl bych, že to druhý poločas vyšlo spíš jakoby z toho průběhu té hry, protože Vyškov druhý poločas zvýšil obrátky a ukázal prostě sílu v kombinaci. I přesto, že jsme do šanci nepouštěli, tak byli víc na míči a nám se tam otevíraly právě skulinky vlastně v těch křídelních prostorech a tam jsme byli nebezpeční a ještě jsme tam mohli nějaký akce líp dohrát, ale jsme vděční za ten alespoň ten jeden gól. Jo, tak to jsme my jsme nečitelní, no, pro sebe a i pro soupeře. Takže v kontextu třeba té tabulky se může zdát, že třeba vítězství s Prostějovem by bylo směrem ke vzájemnému zápasu prostě jakoby příhodnější, ale ty tři body se počítají prostě nějakým způsobem stejně, na konci to sečtem a my jsme strašně rádi, že máme ze tří kol 6 bodů. Prostě, když to řeknu blbě, co by třeba Vyškov teďka za to dal. Takže my si ceníme každýho bodu, protože ta soutěž je tak kvalitní, tak vyrovnaná, že prostě fakt jako s pokorou bereme jakýkoliv bodový ohodnocení, který se nám podaří získat. Musím pochválit stoperskou dvojici, co tam dneska uskákali, co tam usoubojovali, prostě měli to těžký a zvládli to skvěle. Obrana čistý konto, to je prostě vždycky dobrá vizitka vlastně nejenom obrany jako takové, ale celého týmu. Měli jsme nově složenou obranou čtverku, takže prostě jsme se bavili o tom, že si musí pomoct, hodně mluvit, dobře organizovat, dávat si podněty, pořád prostě být ve střehu a nakonec ta koncentrace a ta kvalita v defenzivě v těch konkrétních činnostech prostě se jim jakoby dařila a díky tomu prostě jsme to zvládli. Bylo tam i takový, že byla nějaká kritická situace, to kopie jednoduše pryč, to se poučili třeba ráno Sparta včera, že jsou zbytečný, to byly ty blbost. Bavíme se o tom vlastně, co hrát a jestli to není někdy kontraproduktivní. Prostě myslím si, že jsme třeba tady minulej domácí zápas viděli, že vlastně Jihlava třeba do mrtva chtěla rozehrávat a nakonec vlastně to rozhodlo ten zápas. A my jsme si řekli, že samozřejmě je krásný jako nějakým způsobem jako rozehrávat od golmana, ale když prostě ty součinnosti nejsou tak dobrý, když prostě přijdou nějací kluci z Ačka, tak prostě ti kluci poslepu jako nemůžou hrát, nejsou na sebe prostě tak naladění a sehraní, tak prostě pro nás jakoby ta bezpečnost je důležitá a víme to, zažili jsme tady prostě, že jo, sezony, kdy odkoplej balon prostě znamenal třeba to, že tady Baník vyhrál a my jsme kvůli tomu spadli, takže prostě jestliže to ten obránce cítí, že prostě to vyčistí na tribunu a my se zase zorganizujeme, absolutně nemám nic proti. Samozřejmě chceme hrát konstruktivně, ale prostě ten hráč musí vyhodnotit, kdy se to hodí a kdy ne. A což se jim dneska dařilo. Jo, tak říkal jsem mu, že střídá, že jsem jako dobře vystřídal, takže prostě jako jsem se pochválil, ale byli jsme domluveni, protože tak, jak vždycky skládáme prostě ty kádry a ty sestavy vlastně v rámci Ačka, Bčka i 19, tak jsme byli domluveni prostě, že bude hrát maximálně 60 minut. Hady tam vlastně utrpěl zranění, takže jsme to propojili do dvojitého střídání. To stejné bylo s Fidžim, který vlastně šel taky vlastně podle plánu. Takže šli jsme podle scénáře a nakonec to pro nás byl šťastný scénář.